Ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního videa na YouTube kanál a jsme tu v Hexitu, Minecraftu a jak to, že nevidím svůj skin. Jo, protože hraju offline, hraju to přes Technic Launcher, možná dám do popisku videa, pokud na to nezapomenu. Určitě se mě přidejte na Originu, mé jméno bude v popisku videa, můžeme se zahrát někdy v 14 nebo World. Tady je něco. Tak se tam koukne. Potichoučku, ale nikdo tady není. A tady byly dokonce dveře. A tady měla být asi nějaká vesnice. Vesnice. Nevím jak to má. 30 pések, docela málo na to, že normálně má mít přes to něco. Jdeme si určitě 3 zabijeme prostě 3 ovce, aby jsme mohli mít postel. Kde už cípy nebo si tam dřevěné nástroje, co by se moc ráda nebyla. Tak, tady si natěžíme dřeva. Dřeva. Dáme si proč hraju Hexit, protože mi trvá asi půl hodiny, než najdu diamanty, tak aby to... A co je co? No, něco se u nás dělá v garáži. Ano, já se sam posouvám. Dokonce, takže tam asi bude stračit. Ano, stračit. Ano, na to bude stračit lidi. Takže tady ano, máme krásný dřevo. Šejte. No to funguje. Tak jo. Mega fail. Tak, už máme redstone, určitě si vezmu X-ray, no. A bude to frčet. Jako obtížen sorry. No normálně, ano, dáme se to na těžké. Ne, mírumilovné, lehké, aspoň pro začátek. Já vůbec jako neumím upřímně kilovat, protože neumím. Ale to je pravda. Ale jako líbí se mi tady věci, jako že si můžu hezky cheatovat. Jo, tady mám takovou mapku, tady mám takhle, to se nevytěžím, ale nám dobrý způsob, jak vytěžím strom, jo. Abych jako by nemusel na pár dní už nemusel těžit. Hej, ale co to je? Ty vole. Tak já ukážu vám moji taktiku. Jo. Nič. Oh yeah. Sakra. Vidíte, máme tady dřevo. Ok, brácho. Tak jo, dáme si duel. Čau, už tě nezajím. Tak, trošku se to laguje v tomhle boju, to asi každému. Já se na to hážu tam meč. Přece by nebylo pohodlné, kdybych se nechal sekat do huby. Jakého zombie. Aha, on zemřel dokonce, ale i tak si udělám meč. Ano, to nebudu. Ne, já si... maso. Kanibalismus. Takže já si dám všechny nástroje. Bohužel... bude toho... Minecraft bude vycházet méně než fočus. Kvůli vám jsem si restartnul ve 14 Ultimate Team, takže začnu úplně od znova, což bude úplně úžasný. A pro mě určitě ne. Docela jsem se rozchytal. Jako, je to docela smutný, když vám chybí Soldado, Torres, Puyo, vlastně celá španělská sestava. Je to docela jako dost smutný. Takže tak jo, jdem na to. Takže sekerka, lopata, krumpáč. Tak jo, vždycky si to takhle seřadíme. Takhle.
takhle. Co to je, tak tam se jdem podívat. Ale potřebuju papáníčko. A tam je uhlí, protože fakt z tohohle biomu už chci pryč. Video mi jede na 30 fps, což je úplně strašný. Smutný. Tady je uhlí, což bych měl vytěžit, někdy se bude hodit. Ach jo. Jo, mám uhlí, dáme si nějaké torčky. A jdem se tam podívat. Plně hexit není něco, kdybyste se měli zabydlet, protože to ani tak ta hra nevypadá. Čekáme si na pár sekund, ještě 3, 2, 1, bam. Tak jo, let's go. Slepice si budou rozhodně hodit, to vám řeknu proč, protože tady tím jídlo není k nalezení. Štěstníčko. Tak ne. I tamhle to kou. Kráva. Co to je? Jo, dobrý. Počkej. Ano, si natěžíme. No, co to je? Co z tohohle? No je to. No nic, ale tak okrasný blok třeba víc. Hele, když se koukneme tamhle tím směrem, tam nahoře je Slime ostrov. A já si chci kouknout sem. Village vesnice, takže super místo. Tam nějaká fontánka tam je. Jdem ošidit villageáky. Hochu, ukaž mi svůj obchodík. Nic nechci. Už vím, kde se zabydlíme lidi. Už to vím. Tady Česka. Tady všechno vezmem. Tak co pak tady pro mě máte nachystané, jo? Krásné. Nejsou to všechno se bude hodit, jo? To tady ještě necháme. Vy nemáte víc čestek? Tak je to úplně realistické. Tak tohle se mi fakt páčí, jo. Tyhle věci jsem ještě v Hexitu v životě neviděl. To nekecám. Ty páni. Tak tohle se mi teda moc líbí. To je úplně fantastický začátek. Úplně prostě libový. A já bych potřeba, jo, natěžím i tohleto. A to je zase, to je kopr, nebo já nevím. Vidíme. Gravel. Co je tohleto, to je štít. A raduje. Já nevím. Ale v tom baráčku se určitě zabydlíme. Nevím to 100%, protože to je úplně boží. Ach jo. A tamhle je co? No tak máme co tady ještě pro... Och jo. Tady je portal do neznáma. O kurva. Ok, beru zpět, není to dobrý místo, ale pojď, dáme si do brácha. Děkuji, nemám zájem. Tak jo, brácha. Ty máš ještě štít dokonce. Brácha, chcípneš. Ne, jděte někam, vy dva. Já
tady do vás nebudu bušit půl hodiny ani minutu. Ale já na tohle kašlu lidi. Si prostě nenechám. Měl bych se vyspat a najíst. Že mě nepronásledujou. Ach jo, to já neskočím. Není moc. Hop. Je, karotky. Bramburky. Dám si karotky. Ano. Prvotky. Kvalita. Tak abych to nebyl možná v příštím díle. Protože, nebo si na to zavolám kámoš, protože... O, tam je žirafa. Tam je nějaká loď. Jo, Little, to bychom mohli dát. Ale... si udělám... si nevzal krafťák. Je to pěkné dřevo, toto. To musím uznat. Ok, dáme si mečík. Dáme si mečík. A čestku. K1. No, tam všechny blbosti. Tak, protože si vezmeme, co budeme potřebovat. OK. Takže budeme potřebovat torčky, takže tam dáme nějakou kravinu. Nějaké ještě jídlo si vyrobíme. A to je snad všecko. Chleba. Frčím tam. A nějaké bloky jsem si měl vzít. Ale já mám level 2. Ach jo, další spawnery. Tak jo. Mým úkolem je i hned zničit. Cípni, brácho. OK, beru zpět. Cípněte. Tak jo, už jsem pochopil, proč jsem si to dával na easy. To chci, brácha. Je, brácha. No, to nevypadá dobře. Pomoc! Zachraňte mě kdo. Hoši. Já vás zabiju. Cítněte. Já vás musím dostat na ostrov, aby měl věci. Pojďte jo, mám to na 2 sekundy, tak pojďte. Potom pro vás přijdu. Jdete za mnou? Máš řadký meč? Máš pravdu. Musím dát rychle mečík. Kde moje stanoviště? Pak jsem hajal, tady jsem hajal. Vezmeme si tady, vždycky si vezmeme tady tohleto. Tady to a tady to. Rychle musíme pracovat. Než ty jiní páci sem přijedou. Musíme rychle pracovat. Jste vtipný, hoši. Vy jste fakt vtipný. Pojďte sem. Tak jo, teď si vás podám jako lord. Hej, ty prase, jedno, hnusné. Já vás všechny zbiju. I can fly. Ok, hoši. Řeknu vám jednu věc. Teď jste mě nasrali. Ok, teď si vás podám jako nějaký lamy. Co tam sedí? Sedí a meč. Chováte se jak zvířata. Pojďte. Pojď ty lamo, to máš za to. A ty za mě nebudeš házet nějaký elixíry. A ty mě nejvíc, ty máš ten mečík. A nebudu chtít já. Ano. To jsem ripnul. Tady jsem spouštěl replay. Teď se kouknem. Úplně úžasný 2 irony. Tady je. Hráč Spinner zabil piráte. Možná tam chtěl dát piráti. Ale to pochybuji. Teď jak se tam...
Já jsem použijeme moji antisekerku a jumpnem. Kam? Použiju moji antisekerku. Tady nebude půl hodiny ani minutu. Tak, děkuju. Děkuji moc, jste velmi hodní hoši. Ano, hodní hoši. Tak, to ošířím. Tady máte nějakou kabinku. A tady máte čestku. Oh yeah. Máme, a speciálně se nemáte, chudáci. Jste fakt. Jasně se nezdá. Ano, já jsem chytrý hoch. Já jsem chytrý hoch. Co je tady? Čestka. Já jsem chytrý hoch. Dámy a pánové. Já jsem velmi chytrý hoch. Já přijdu na všechny vtípky. No, a z tohohle se... Lol, to musím mít. Co se dá dělat z tohohle? Kravina. Z tohohle. Lavičky. Jo, to je ono, to já přesně potřebuju. To je přímo do mý kabinky. To je do mé kabinky. To je do mé kabelky. Ano, to je do mé kabelky. Přesně, co tam pasuje. Ale tam to musím dobít, fakt. Já si učím třeba trošku těch stojánek si musíme vyvěsit, určitě tady takhle hezky, krása. Nevím, proč jsem se nezabydlel v hausu. Víte, co moje inteligence. To je prostě boží. Tady jsou, tady dáme a takhle. Takhle, jo, jsem ty malý, velký. Takže takto, jdem na ty hajzlíky. A tady si musím kouknout na fórum, nebo co tady je, protože já to vidím aspoň několikrát. Tak jdem do nich. Smrad útočí. Prosím. Ne, to nedělejte. To mi nedělejte. Tenhle tvar, to se mi nepáčí. Jdi pryč. Jdi pryč. Jdi pryč. Ne. No tak trošku jsi mi pomohl, ale jsi moc hodný. To chci. Jdi už někam pryč. Ne. Sakra. Utíkám. Já říkám, že utíkám. Něco tam nahoře bude. Já mám chuť to ošidit. Takže to ošidíme. Hej, jdi někam, brácha. Ten tvůj luk ti stejně je na nic. Řekl jsem ti, že ten tvůj luk je na nic. Tak, já mám chuť, ošidíme to. Co to je? Ježišmarja, tady nebudu nic. Co je tohleto? Tam další. Tady. Tam je nějaká babizina. Tam ani nechci chodit. Už to je strašný dům. Zkusím proběhnout. Kluci, tady jsem. Ale kluci. Hej, kluci. Hej, ale proč útočíte všichni najednou na vesničany? Tohle místo se mi nelíbí. Když ty máš asi nějakého kohouta na hlavě. No bouchni, dobře, díky. Jsi milej. Ty chcípneš první.
A ten ubírá. No, tref se. To by bylo snad všechno z tohoto dílu, takže abych se s váma rozloučil, tentokrát bez skinu. Aha, počkejte. Tak, tentokrát bez skinu, takže aha.